Ahojky holky, já vás vítám u nového vlogu. Já jsem akorát v autě, akorát jsem zaparkovala před IKEA, jdu koupit skříň, tak jsem si říkala, hele, mohla bych začít nový vlog. Já vám moc děkuji, že jste klikli na tohleto video. Doufám, že máte krásný den. Doufám, že se máte dobře, že se vám tady tenhle ten vlog bude líbit. Pokud ano, budu moc ráda, když mi dáte like a pokud ještě neodebíráte, když mi dáte odběr. A pojďte se mnou do IKEA. Já asi začnu tím, ono už je jakoby večer, jo, takže já už mám docela hlad, já už bych jako večeřela, takže já si možná nejdřív dám kuličky a pak půjdeme na tu skříň. Já jsem si teda udělala návrh online, takže doufám, že tam se mnou projdou ten můj návrh a že si to tam jako všechno řekneme a to, a že to už konečně objednám po 2 letech, co tam bydlím, pane bože. A podívám se i na nějaký ty světla, protože to už je ostuda, ty dráty, co tam mám. A uvidíme, co tam ještě budou, jestli třeba nějaký hezký svíčky nebo něco. Podíváme se. Já vám tady možná v rychlosti ukážu outfit. Teďka tady nikdo není, ani nikdo neprojíždí, takže mám úplně takovejhle obyčejný outfit, zase celá v černým. Ty džíny černý jsou z Trendyolu. Tohle ten top je ze Shinu. Tohle ten trenčkot je z CAčka. Myslím si, že ho tam ještě budou mít, protože jsem ho kupovala nedávno. A moji klasickou Michael Kors ledvinku. Takže tak, jo, a Adidas Samba, moje milované botičky. Takže tak, to je můj outfit a pojďte se mnou na ty kuličky. Just text, I know it's a toss, oh, but I hate the fact that we lost such, ayy. The Uber pulling up on call, tell me as you trying to fall. Já jsem tady zavítala na takovýhle balkonek, jo. To je úplně nádherný. Tohle to by se mi taky jako líbilo. To musím říct. To je úplně skvělý, úplně pohodlný, pane bože. Nevím, jestli by se mi to tam vešlo. Možná, že jo, čověče. A tohle je úplně nádherný, pane bože, to mě úplně inspiruje udělat si zahrádku na balkóně. No hele, ono je to takovýhle šikovný, to je takováhle konstrukce. A na tom jsou jenom takhle ty polštářky. To už je super, jo. Ale nenašla jsem tady teda bohužel k tomu cedulku, jakože co to je. To pak najdu online. Čistá harmonie, jo. No to se mně hodně líbí, tohle. Ale na to mám bohužel moc malý byt. Ale ne, já jsem se svým bytem spokojená. Až na to, že nemám skříň a světla. Si myslím, že to tam je úplně perfektní. Tady tam ten svatební salonek. Ten mě vždycky dostane úplně, já to tady, mě se to tak strašně líbí. No, úplně nádherný, pane bože. To by se mi taky líbilo, tohleto. To by se mi taky líbilo. Jako pardon, ale ty umělý kytky tady mají naprosto nádherný. Tak já přicházím k šatním skříním. A doufám, že tady na mě někdo bude mít čas, protože jsem si neudělala rezervaci, protože tohle je hodně spontánní. No hele, něco přesně takového. Akorát teda ještě o panel větší, takže 3metrový. Přesně nějak takhle bych to chtěla i vlastně s tím vnitřním osvětlením a takhle, jo. To se mně hrozně líbí. To se mně líbí hodně. Škoda, že to dělají takhle s těma panelama, že to není jako jednolitý to zrcadlo, ale to se nedá nic dělat. No takhle se to dá jako nakonfigurovat přesně, jak vy chcete. To bych přesně takhle chtěla mít jednu tu prosklenou a pak zbytek takhle ty bílý. A chtěla bych tam i tohleto, jo. To se mně hodně líbí, to je vlastně asi... No cokoliv, na šperky, na hodinky, na takovýhle věci. Ještě tady koukám na tuhletu a ta je jakoby stejný, že jo, ale ty dveře, ty zrcadla jsou vlastně v bílejch jakoby rámečcích, jo. A tady to je se stříbrným, asi se mně líbí víc to s tím stříbrným, to bílé mi přijde takový jako až moc bílý. No a nebo je pak ještě možnost jako mít jedno zrcadlo a jedno jakoby bílý, ale to asi spíš celý zrcadlo. Asi jo. No a přesně, pak bych si tam dala i jako nějaký poličky a takhle a hodně tohohle toho závěsního prostoru, protože já to mám ráda, když to mám na ramínkách, protože pak v tom mám krásný přehled a to mě baví. A nemusím to skládat, což mě taky baví. Takovouhle krásnou skříň tam budu mít, panebože, konečně. No a já jdu teďka zaplatit, nebo respektive půjdu se ještě podívat na svíčky a půjdu zaplatit a jedu domů, panebože, mám z toho radost, kudy jdu teďka, sakra, jdu asi špatně. Ne, tak nejdu špatně, jsem se tady úplně nějak ztratila. Ztracena v IKEA. Věci pro ty děti jsou tak strašně krásné, přeci jenom to je prostě... To mě dělá úplně takovou radost, když to vidím. Tady jednu tuhle tu krabičku do koupelny. Já už jednu mám a jsou hrozně šikovný. Ještě jedna by se hodila. Akorát jsem si uvědomila, že jsem rozbila jeden talíř, takže vezmu jeden. A jednu skleničku jsem taky rozflákala, takže ještě jednu skleničku. A tyhle ty jsou za mě naprosto nádherný, úplně nejkrásnější skleničky, co jsou.
Měla hroznou vízeň. Se tady ještě v rychlosti podívám na polštáře, protože ten polštář, co mám já, tak ten už je úplně jako hrozný. Mimochodem, já spím takhle. Úplně přesně, no. Já jinak neusnu. No a já se klasicky nemůžu rozhodnout. Ne, kecám. Vybrala jsem tady tenhle ten nízkej s peřím. Já pokračuju dál a už začínám cítit svíčky, když se to blíží. Ještě další věc, kterou nemám a kterou potřebuju, je zrcadlo do koupelny. Ale já bych hrozně chtěla takovýhle s úložným prostorem, jo. Ale já ho nemůžu mít, protože mě tak strašně irituje, že se vidím takhle rozdvojeně, jo. Já bych to prostě nemohla mít doma, já nechápu, jak to lidi zvládají. Tohle, jo, to je tak nádherný zrcadlo, fakt úplně neskutečně nádherný, krásný uložený prostor. Ale mě to tak irituje, tohleto. To prostě, já to nechápu. Mám dost, už stačilo. Jdu to zaplatit a jedu domů s Adélkou. Tak hurá, mám hotovo, ještě není úplně tma, takže z toho mám radost. A jsem o 42 000 lehčí. A to se vyplatí. Ne, já mám radost, já už mám jako... Já už si těším, až to budu mít za sebou. Přivezou mi to v pátek, sestaví mi to v neděli. Takže už do konce týdne, takže v tomhletom vlogu už budu mít skříň, jo. Takže tohle bude nabitý vlog, budeme ještě třídit oblečení. No ahojky prdelko. Tak já už jsem doma, my už tady vítáme, viď prdelko moje. Už je teda tma, takže já jsem si říkala, že bych vám ještě ukázala menší hol, i když já jsem vám to tam jako trošičku ukázala. Už tý IKEA, co jsem si kupovala, ale já už jsem nějaká unavená, já už se půjdu vysprchovat a půjdu spát. Víď, sluníčko moje, a ukážu vám to třeba zítra. Ty kočky tak strašně krásně voněj, pane bože, ty tak krásně voníš, lásko. No je úplně nádherně. Velký krásný den, akorát tady byl kurýr a přivezl mi balíček z Jimmyho. Já jsem se objednávala zase zásobičky, takže jsem si říkala, hele, pojďme to spolu rovnou rozbalit a udělat haul. Tak vám rovnou i ukážu tu IKEA, teda v rychlosti, a... Já nevím, já to úplně miluju, vždycky, když mi přivezou ten Jim Beam, tak prostě většinou si tam jako objednávám i nějaký nový věci, takže z toho mám vždycky hroznou radost, že vyzkouším něco novýho. A pak samozřejmě mám radost z toho, co už mám. A jo, a už chápu, proč ta krabice je taková velká, protože já jsem si tam objednala novou... podložku na jogu, nebo takhle. Já jako doma moc jako necvičím, nebo moc, doma nikdy necvičím, ale chtěla bych začít s nějakým protahováním a takhle. Takže jsem si říkala, tak růžová yoga matka by mě mohla motivovat, jinak já se tady ještě dopijím proteinový smoothie, protože já jsem byla ráno cvičit. Cvičila jsem dneska bicepsy, tricepsy a prsa, a ta kočka už tady leze do té tašky, to je teda tašky, krabice, to je kočka krabicová, co? Takže v první řadě, já jsem si tady vzala na vyzkoušení čokoládovou a přírodní rýžovou kaši, instantní, takže na to se hodně těším. A to jsem teda ještě neskoušela, takže to vám pak dám vědět, ale co jsem už zkoušela a co je skvělý a co vám můžu doporučit, je tahle proteinová granola s čokoládou, je to skvělý, moc mi to chutná. Další věc, kterou vám jako můžu 100% doporučit, jsou tyhle ty křupinky, jo. Jsou to proteinové křupinky v čokoládě. Má to, prosím vás, 31,7 gramů bílkovin na 100 gramů. Samozřejmě, že to není ale jakoby bez kalorií, má to 490 kalorií, takže opatrně s tím, ale jsou to prostě takovýhle kuličky. Já to takhle otevřu v rychlosti, ono to tady do mě trká, tahle ta kočka. Já vám to jenom ukážu, protože jako pár těch kuliček si nasypat prostě ráno do kaše nebo takhle, nebo do jogurtu, to je prostě úplně skvělý, takhle to vypadá a je to fakt úplně výborný. Pak jsem si tady vzala gumítky,
Beauty gummies, jo, na to se těším, na to jsem zvědavá. Vitamin C, A, D, 3, E, B2, B6, B7, B9, B12, zinek, jodín, to nevím, co je, a kolagen, kolagenový peptidy, jo, takže denní dávka jsou 3 ty gumítky. Pak jsem si tady vzala na ochutnání Fit Cheat, což u mě cheat, jako já na tohle co nevěřím, takže jmenuje se to tak, ale jako nemám to, že bych jako to brala, jako že podvádím, to vůbec ne. Je to prostě jako rovnováha, balanc, jo. A tohle to je bílá čokoláda s kokosem a je to proteinový, jo? Takže 24 gramů bílkovin na 100 gramů, takže to je fajn. No, co tady pak máme dál? Pak jsem si tady vzala takhle 4 krabičky svíčkama a ty mě přijdou fajn, hel, a ty stojí snad 39 korun, nebo 40 korun jedna a jsou takhle i svíčkem a je tady vlastně takovýhle i otvor, který se dá tak jako otevřít nebo zavřít, jestli to jako ohříváte pak třeba v mikrovlnce, tak je to dobrý vlastně to jako, že to můžete nechat s tím víčkem a jenom to otevřít a to mi přišlo hrozně fajn. Pak jsem si tady vzala zámeček na skřínku, protože já teďka jsem asi 3 dny nezamykala skřínku ve fitku, protože jsem ten svůj zámeček ztratila, nevím jak je to možný, ale ztratila, no, takže mám tady teďka novej zámeček takhle se srdíčkem a ten je úplně nádherný a takhle tam je to Beast Pink logo, to nový logo mimochodem, ten rebrand je za mě úplně nádherný, no hele, já mám i legíny Jim Beam. No, pak jsem si tady vzala a na to se hodně těším a doufám, že mi to pomůže, protože já jak jakoby cvičím a zvedám ty těžší váhy, tak já mám, začínají se mi dělat jako takhle mozole na těch rukách, jo, a já to nechci. Takže já jsem si tam vzala takhle rukavičky speciální, ale ne úplně jako rukavice, ale jenom vlastně takovýhle šikovný, nevím, jak se tomu říká, gripper, no, prostě takovýhle, vidíte to, jo? Gripy na ruce, no prostě grip je něco jakoby uchytit. Uvidím, jak se mi s tím bude cvičit, samozřejmě jestli mi to nebude příjemný, tak se na to vykašlu a koupím si jako rukavičky, ale já bych chtěla jako ne takový celý rukavičky, ale takový rukavičky, který by třeba končily jenom tady, jo. Ale to je tohleto a přijde mi to jako kvalitní, je to takový jako z takového neoprenu a tady vevnitř je to pogumovaný. Takže to je tohle, pak jsem si tady vzala proteinovou nutelu, pak jsem si tady vzala čekankovej sirup a ještě olivovej olej ve spreji, extra panenský. Pak jsem si tady ještě vzala na ochutnání, tohleto je oříškový máslo, konkrétně mandlový máslo s bílou čokoládou a s kokosem, takže na to jsem hodně zvědavá. A opět prostě lžičku do kaše na ochucení. Ideálka. Pak jsem si tady vzala takhle větší balení kypřícího prášku. Pak jsem si tady takhle vzala do zásoby zase 9 těch ginger shotů na imunitu. Ty jsou prostě skvělý, takže ty si rovnou dám do lednice. Tohle to vůbec nevím, co je. A je to takhle jako jinak zabalený. Jo, aha, tohle to jsem si vzala. To je normálně, prosím vás, jako sladidlo, ale je to jako hnědej, jako třtinový cukr, ale je to prostě erytriol, takže úplně bez kalorií. Pak jsem si tady ještě vzala 3 takhle kousky, jednak jsem si tady vzala tričko, takovýhle oversized, ne, to není oversized, klasický Jim Beam tričko, ale s dlouhým rukávem, to se mně hrozně líbilo, takže z toho mám radost. Kvalitka, krásná, materiál, to bude bavlna nebo něco. Jo, 100% bavlna, to je krásný, pak jsem si tady ještě vzala legíny a já jsem si tam vzala tyhle ty černý a ty jsou úplně boží, protože víte proč? Oni mají protiskluzový takhle ty pásky uvnitř, jo, takže to jsou ty limitless černý, za mě to jsou úplně prostě boží, skvělý legíny, krásná kvalita. Jsou takový jako tenčí, jestli chcete jako opravdu pevný, tak vám doporučuji ty Strix. Ty jsem vám ukazovala v minulém vlogu, tuším. No a pak jsem si tady ještě vzala další tričko, tentokrát s krátkým rukávem a to je to Beast Pink tričko, takhle hezky na cvičení. No, líbí se mi to, to je stejný logo nebo stejný design, které je i na této Beast Pink mikině, který ode mě znáte, víte. No a pak ještě holky. Já jsem si objednala DNA test.
DNA test normálně, který vám řekne úplně jako strašně moc věcí, i jako jaký sporty, jaký máte vlohy a prostě úplně jako strašně moc věcí tam bylo. Takže na to jsem zvědavá, to se těším. To se fakt jako hodně těším a to vám pak určitě dám taky vědět. A to je všechno pro ten Jim Beam haul a já jdu pro tu IKEA tašku, nebo tohle to poklidím, jdu pro tu IKEA tašku a ukážu vám ještě v rychlosti tu IKEA, co jsem si tam vzala. Ještě v rychlosti podívám tady na tu yoga matku. Barvička krásná, růžová. No a takhle, jako není to taková ta klasická jako yoga matka, který jsou v yoga studiích, ale je to taková ta prostě ta, tak ne kari matka, ježiš, prostě podložka, no, podložka na cvičení, takováhle jakoby gumová. Já si to jako asi nebudu nosit do fitka, já teda jako chodím v neděli, jo, na jogu, ale nebudu si to asi nosit sebou, nebo uvidím, ale já to spíš fakt jako mám, že bych se chtěla zkusit jako víc protahovat doma a možná by mě to mohlo namotivovat k tomu, to už jsem ale říkala. Takže já jdu pro tu IKEA tašku a ukážeme si ještě IKEA haul. Tak jo, hele, jdem na to. Vzala jsem si tady teda takhle dvě svíčky, které voňavý svíčky, jednu vanilkovou a jednu tuhletu taký lesní ovoce. A ta voní naprosto nádherně. Tadleta je jako ta vůně, je moje nejoblíbenější vůně z IKEA. A pak tyhle ty velký svíčky, které si dávám do toho svýho lampionu. Zápalky, protože mi to přišlo hrozně cute a roztomilý a musím se podívat, jak vypadají, protože jestli budou celý černý, tak budu mít úplně hrozně velkou radost. Tak ne, tak nejsou celý černý, jsou klasický, ale jsou velký a líbí se mi to. Fakt se mi to hrozně líbí. Takže to, jo, a pak jsem se ještě vzala na tuhle tu svíčku, takhle korkový víčko. Pak jsem si vzala teda tu skleničku, kterou jsem tady jednu roztřískala. A talíř, který jsem mi tady jeden roztřískala. Tuhle tu šikovnou krabičku do koupelny. A pak ten polštář, ten se rovnou rozbalím, na ten se těším. Já jsem zrovna nad tím přemýšlela, když jsem jakoby usínala. Nešlo mi úplně usnout a bolelo mě hrozně jako ucho, protože ten polštář, který mám, ten je teda taky z IKEA. Ten měl být právě jako speciální na spaní na břiše, ale ten je úplně hrozný, pane bože, ten je úplně hrozný. A tady to je teda můj první vlastně péřovej polštář, jo, tak jsem zvědavá. Doufám, že tohleto bude trošku lepší a že mě z toho nebudou bolet ty uši, jako jak to mám vždycky tak přeleželý a prostě úplně hrozný. Takže tak to je můj haul z IKEA, já se teďka půjdu pomalu připravovat, půjdu se namalovat, oblíknout, hele, mě se tady dělá prostě úplně obrovský jebák. Nesmím si to ale dloubat, protože jak jsem si to tady minule dloubala, tyjo, to už je minulý rok, jo, tak furt tam mám ještě jako jizvu po tom akné, jo, jak jsem si to rozdloubala, takže nesmím na to šahat. Já mám totiž sraz se svojí oblíbenou youtuberkou Luckou, Lucka Wing. Já tu holku naprosto miluju, ona je úplně fakt úplně skvělá. Já ji fakt jako strašně zbožňuju, obdivuju a jsem nesmírně jako vděčná za to, že vůbec jako jsme kamarádky a že jsme si tak jako sedli. Prostě s někým si sednete, s někým si nesednete. A s Luckou my jsme si tak strašně sedli a jestli na to koukáš, tak tě zdravím. No a pak vás vezmu na Sephora tiskovku, na kterou já se strašně těším. Myslím si, že pak bude taky haul, jo. Ježíš, to bude úplně skvělý, pane bože, já se tak těším. Takže tak? Tak já už jsem v autě, čekám teďka na červený. Akorát mi volala Lucka, že mi drží místo parkovací, takže já jedu a jsem tam za minutu. Strašně se těším. Nazdar! Tak jsem tady, já jsem se tady 10 minut motala. Já vím. Pane bože. Já říkám, já ti tady držím místo. Zuby nechty před mým autem. No, hele, sluší ti to, já vylejzám. Jdem se pozdravit. Tak pojď. Outfit check. Pojď se mnou. Co dělat? Já nevím. Takže, máme na sobě, já mám na sobě džíny, tričko a já mám na sobě džíny, tričko a bundu. Super. 10 z 10. Tak my jsme se tady krásně sedli na lavičku. V parku. Pokecali jsme. Ukošené odpadky. Ale už vyrází, už se zvedáme a jdeme na tu Sephoru. Jdeme. Těšíš se? Já se strašně těším. Já se taky strašně se těším. Hrozně moc. Tak jo, jdeme. Takže, už jsme tady. Sephora, Summer. I was at the wrong place at the right time. Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. We were conversing under the night sky. When you took my hand, said let's leave now.
be shy. I will let my guard down. Don't wanna be shy. I will let my guard down. I wanna laugh out loud. Talk a little deeper. Kiss a little harder. I wanna laugh out loud. Talk a little. Cleansing balm. Jo, příjemný. Příjemný. Macinská taková přirozená vůně. To záraz, které už tady mám připravené. Takhle s jedním písmenkem. Už tady byla sečna, která přikudala i víc, že má víc děti, tak jsem prostě dala jich iniciály. Pak ještě vlastně tyhle ty menší písmenka jsou možné, nebo ty větší, kdyby možná být teda na ten čiší udělat. Já bych si asi vybrala tohle tokáčko. Zlaté barvy. A v té zlaté barvě. Jo, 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 to je náušnice. Tohle jsou to asi ty autíčka. Takže já mám tady nový nárameček s káčkem. Vole, a co ty děláš, pro boha? Jo, OK.
mezi kamionama. Happy, jak dva grepy, máme tašku, máme všechno. Platíš mi pivo? Tak já už jsem po akci, budu startovat a vyrážet domů. Ale holky, to bylo tak super a byla to hrozná prdel hlavně. Lucka už tady odjíždí, mávám, ahoj. Hele, fakt to bylo super. A rozhodla jsem se, protože tenhle ten vlog už teďka bude šíleně dlouhej, tak jsem se rozhodla, že to bude lepší, když vám ten haul těch věcí, co jsme dostali v té tašce, ukážu v, jakoby v dalším videu, takže udělám separé video, jenom Sephora haul. A nebudu vás tady tím už jakoby zdržovat, protože si myslím upřímně, že to jako bude na deal, protože ta taška byla jako docela těžká. Já z toho mám fakt jako neuvěřitelnou radost a děkuju moc. Jsem fakt strašně vděčná, že jsem tam mohla bejt a děkuju i vám, že na mě koukáte a jsem hrozně ráda, že se vám ten můj obsah líbí, protože vlastně bez vás by to jako nešlo, jo. Takže děkuju moc, fakt si to strašně vážím. Já jsem akorát ve fitku a říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat názorně ten novej outfit, to znamená to nový tričko, co jsem vám ukazovala, a ty nový legíny. Za mě naprosto skvělý, já se v tom cítím úplně jako skvěle, dobře. Navíc tyhle ty legíny jsou úplně boží v tom, že mají ten pogumovaný pásek, takže prostě ty legíny držej, nehnou se a to je naprosto skvělý. Fakt jako tyhle ty legíny a ty Strix legíny doporučuji, já vám hodím odkaz do popisku. Jestli hledáte super kvalitní, pohodlný, příjemný legíny, který prostě nepadají, tak tyhle ty můžu 10 z 10 doporučit. Jsem vám jenom takhle chtěla v rychlosti ukázat a já jdu cvičit. Dneska mám nohy a zadek a dneska začínám dřepama. Já jsem byla v Lidlu koupit nějaký prostě nezbytnosti, doplnit nějaký zásoby, tak to se mnou pojďte vybalit a rovnou se podíváme na menší Lidl haul, takže vzala jsem si tam takhle dvě lučiny, lučina Skyr. Mám pocit, že jsem tohleto ještě neměla, takže na to jsem zvědavá. Pak jsem si vzala tady ten čokoládový mousse. Já mám ráda asi možná víc ty vanilkový, ale řekla jsem si, že si tentokrát vezmu ten čokoládový, pak jsem si vzala hořkou čokoládu bio, protože budu dělat bananový chlebík, pak jsem si vzala dvě šunky, tohle to jsou úplně skvělé šunky, 98% masa, ty mám ráda, co to, jak se to jmenuje, řeznická šunka, pak jsem si vzala dvě balení 30% Aidamu, viď Adelko, a pak jsem si tady vzala tyhle ty proteinový tvarohový tyčinky, ale tyhle ty jsem ještě nikdy neměla, je to tvarohová tyčinka, v bílé polevě, jako s bílou čokoládou, ne, to není s bílou čokoládou v jogurtové, aha, tak já jsem si myslela, že to je v bílý čokoládě, ale ono to je tvarohová tyčinka s bílou čokoládou v jogurtové polevě, no tak na to jsem zvědavá, na to se těším, pak jsem si tam ještě vzala takhle bagetu, já mám ráda dávat si takhle ty studený večeře občas a dát si jenom jakoby bagetu, nějaký olivy, šunka, sýr, ještě si k tomu dám třeba hroznový víno nebo něco takového a já to úplně miluju. Pak jsem si tam vzala na vyzkoušení zemiakové lokše a jako docela mě zaujaly ty výživové údaje, protože má 143 kalorií na 100 gramů a necelých 5 gramů bílkovin, což mi přijde docela dobrý, takže na to jsem zvědavá. A pak další věc, která mě zaujala, co se týče jako nutričních hodnot, jsou tyhle ty šprecle, se tomu snad říká, vajíčkový prostě nudle takovýhle a to má na 100 gramů 170 kalorií a 6,3 gramů bílkovin, takže to mi taky přišlo docela dobrý. Já to možná rovnou porovnám s klasickýma těstovinama nebo špagetama, no jasně, že tady tyhle mají na 100 gramů 359 kalorií a tohle má, ale možná to je tím, že to jakoby není suchý, jo, možná to je tím, že to bude mít jakoby větší objem na větší váhu.
jestli to říkám dobře, snad mi rozumíte. Chtěla jsem jako říct, že je dost možný, že to vlastně ve finále vyjde na stejno, protože třeba těch těstovin bych se dala 70 gramů, ale tady toho si dám určitě jako víc, no. Tady si toho dám třeba 250 gramů, takže na těch 250 gramů to bude mít no, tak možná to asi není úplně tak dobrý, nevadí. No a pak jsem si tady vzala mletý kuřecí stehenní maso, takže z toho si udělám buď to nějaký karbanátky, nebo nějaký kuličky, nebo něco takového. Na to mám teďka, já nevím, tyjo, asi týden na to mám hroznou chuť, takže konečně jsem si na to vzpomněla a koupila jsem si to maso. No a pak jsem si samozřejmě ještě vzala banány, protože ráno do ovesní kaše a ještě bych chtěla už konečně udělat ten banánový chlebík proteinový, ten jsem teďka jo, docela dlouho nedělala. A chtěla bych opět obnovit tu moji tradici nedělního pečení. Takže tak, to byl můj takovej menší nákup v Lidlu. Chce to se mnou rovnou vyzkoušet, tu tyčinku, takže děláme taste test. Je to výborný, je to výborný. Přemýšlím, jestli mi chutná víc tohle, nebo ta čokoládová klasika. Ale asi to úplně jako nejde takhle porovnávat, obě jsou prostě výborný. Ale přece mi možná tato s tou bílou čokoládou přijde trošku sladší. Holky, já jsem včera začala stříhat tady tenhle ten vlog a já jsem se úplně zděsila, jak dlouhý to už jako je teďka v tuhle chvíli. Takže já to nebudu jako z toho dělat celovečerní film, že jo? Takže já to ukončím tady. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, budu moc ráda, když mi dáte like. A pokud ještě neodebíráte, dejte mi odběr, protože v tom příštím vlogu budeme pravděpodobně třídit šatník, budeme pravděpodobně přeskládávat tu skříň, pravděpodobně už ta skříň jakoby bude hotová, protože mi mají přijet sestavit v neděli, takže to bude v tom vlogu. Takže minimálně tyhle ty dvě věci jsou teda jako jistý, jo? Že tam budeme prostě organizovat ten šatník. Jo? Takže jestli organizace šatníku je něco, co by vás zajímalo, tak určitě dejte odběr a děkuju moc, že jste to dokoukali až do konce, jste úplně úžasný a nejlepší, hrozně moc si toho vážím, fakt úplně strašně moc. Děkuju. A děkuji i za každý jeden komentář. Takže tak, to už je ale opravdu všechno pro tenhle ten vlog. Ještě jednou děkuji moc, že jste to zkoukli až do konce. Jste úplně úžasný a nejlepší a my se uvidíme u příštího vlogu. Ahoj!